Čau, dneska čekám naprosto skvělý hokej v neskutečné atmosféře. Tak snad se nespletu. Super, neskutečný řev. Ty vole, bráník je na ledě, O2 Arena. To je reklama na Extraligu. Neskutečná návštěva. Spousta pardubáků tady. A jako respekt, kolika lidech přijeli, ale... Praha, O2 Arena, zápas Sparty proti Pardubicím. Kolik to tipujete? 4-1 pro domácí. 3-2 pro Pardubice. Rozjetá Sparta proti lídrovi ligy. Za mě předčasný finále. Sorry Vítkovice, 2 prohry doma v řadě. Myslíte si, že to je předčasný finále? Určitě. Jo? Je to možný, tak Pardubice jsou jeden největších favoritů momentálně, takže hrál mi líp, takže je to možný. No? A tady už je dnešní zahrávací sestava Sparty. Je to předčasný finále? Jo. To jsou nejlepší dva týmy, toto, jako suverénně. Asi, jo teda. Tak ještě není odehraná ani minuta a Pardubice tady vedou 1-0. Podle sázkových kurzů je Sparta mírným favoritem. Je to mega výjezd Pardubáku, je tady strašně moc. Spartanů taky. Bude to skvělý. Jaký, co jsme se zvedli teďka s Hořavou, tak hrajeme jaký dobře, takže si myslím, že bychom se mohli potkat. Jako finále s Pardubicema, tak to má tradici, když si to vememe. Šlo by to. Krásně plná až po střechu, tyjo, možná bude fakt vyprodáno. A jsem si staráče tady místního, jako vždycky. Spousta lidí z Pardubic přijela, taky se starají o skvělou atmosféru. Hokej nahoru a dolů. Myslím si, že to nemusí být svázaný play-off, prostě srát na obranu dneska, jedeme do útoku všichni. Dám si dneska taky tip, Sparta doma neprohraje, vyhraje 4-3, tak schválně. Spartani, teď to zachytce pořádají potlesk za tohle choro pro Sparta Hockey Supporters! Skvělý choreo! Teď si vás koupím všecky! Hokej se hraje nahoru a dolů, je to neuvěřitelně rychlý a skvělá atmosféra, ty kotle opravdu řádějí, furt je tady rámus. Dobrý to bude. Zatím teda Pardubice Sparta, lepší. Pojďte zase s kotlem všichni! HC Sparta Praha, HC Dynamo Pardubice, 1-1. Jak vzpomínáte na Pavla Pateru? No jak asi no, ty výsledky nebyly úplně nejlepší, ani velmi špatně. Takže tak. Dobrý to nebude. Radši nevzpomínám. Teď jsem přijel nahoru, že změním úhel, že to budu točit ze zora. Pardubice dali na 2-1. Pardubice u Hradce, pražský kurvy. Dobře se to tady věcuje.
Musím teda říct, že je tady půlka Pardubic, je tady nahoře pod střechou je spousta Pardubičáků. Bude asi mít prodáno, fakt. Atmosféra stále vynikající. Super, neskutečný řev. Diskotéka tady je neskutečná, ale dělal jsem anketu na svým stáči, ale fandům v tom přerušení ta hudba prej zastali. Tolik nevadí. Dobrý zatím, dobrý. Jsou silný ty Pardubice? Jo, je to vyrovnaný, ale Sparta vyhraje. A co říkáte na tu atmosféru? Suprová, jak na finále. Já si tu zase zaběhám, jsem spocený jak pes, je tady krásný teploučko. Ty ceny za to vytápění v těchto těch měsících musí být asi parádní za ty energie. Jdu dolů, zkusím se podívat ke kotli Spartan. Těch schodů není málo, ale dá se jet si eskalátorem. Tak jo. A jsem dole. Tak řev je tady stále neskutečný. Plný až pod střechu. Možná ty klubový patra jsou tak poloprázdný nebo ze třetiny plný, ale... Předčasný finále prostě. A diskotéka. Co říkáte na tu dnešní atmosféru, která je podle mě naprosto špičková? Je to skvělý, já jsem slyšel, že jich přijelo přes 2000, zase respekt. Říkají asi 4 teda. No tak jako oficiální info, co jsme měli odsaď, tak bylo 2000, ale možná, myslím si, že jich bude určitě víc. A jako respekt, kolika lidek přijeli, ale dřív, když se jim nedařilo, nejezdili tolik. Vede 3-2! Tak tady se teď Spartě dostleská. Vede 3-2, zlepšila hru. Tu atmosféru, já si opakuju, ale tu bychom mohli fakt, tu hokejovou atmosféru bychom mohli do světa vyvážet, protože to nikde jinde na hokeji nemá. Fakt ne. Další spartňanský choreo, tak to má vypadat. Super, paráda dneska, paráda. Tak a takováhle atmosféra byla teďka během přerušení, když nehrála hudba. Dobrý, ne? Shop. A dneska je tady akce s utopencema. To je akce dneska nějaká?
Ne, to je... To nebývá vždycky, ne? Bývá. Aha, za 35, co luxus, hezky voně. Dneska mohl dostat i ploše takhle, super, pro mě zase zážitek. Začala třetí třetina, stav 3-2 pro Spartu. Je to předčasný finále? Určitě, ano. Berete to tak? Určitě. Jdu se dostat i za tu druhou bránu ke kotli Sparty. Thank you.
je to můj tip na finále extraligy tohle ročníku. Sparta s Pardubicema, neskutečná show. Děkuji Spartě, že jsem mohl jít i na led, nebo nevím, jestli jsem mohl, ale jsem tady, pustili mě tady u ledu. Neskutečná atmosféra, reklama na hokej, strašně mě to bavilo, jestli vás moje videa baví, taky budu rád, když budete odebírat ten kanál a já budu jezdit dál na hokej a na fotbaly. Čau kotelníci, fanděte, bylo to neskutečný dneska tady, neskutečný. Já jsem to na té farmě v té Otavě měl vydržet a dotáhnout to třeba do té extraligy, no, nevydržel jsem. Dělám si prdel. Tak a je to, je po všem. Ještě jednou vám chci moc poděkovat těm, kteří jste mě podpořili finančně i nemusím jít díky tomu na Hero Hero. Neuvidíte žádný bonusy, jenom na nějakých placených webech, tak vám za to moc děkuju. Kdybyste mě i nadále chtěl někdo podpořit, můžete mi třeba poslat Páďo nebo stovku, budu rád. Chystám velké věci, líp se mi to bude točit. Čau.